Ahojte, vítám vás u prvního videa na kanále Minebook a chtěl bych s vás přivítat na svém serveru. Moc tak bychom došli Skyblock. Tady to budeme takový krátký informační video, nakopeme si pár koblů a poté to hodím na YouTube. Jenom si chci popovídat, můžete ještě napsat, co by se mohl točit. Já potom zvážím, jestli to je dobrý nápad pro mě to točit a po případě by jsem to pro vás točil. Takže uvidíme. Omlouvám se za ten chat. Asi ho vypnu. Lak. Se vám omlouvám, takže odchází tak nic. Takže bychom točili tady z toho serveru. Jinak je to server Minuj.cz, ne Minuj, ale má to prostě jako kopej. A nevím, co bych říkal. Tak to bude asi všechno. Napište mi do popisku, co bych měl točit. Po případě dejte like, odběr, a jestli nedáte odběr, tak nedávejte dislike. Čus.